Čau lidi, tady Pokézubis a vítám vás u nového shortu a TikToku. Jdem rozbalit tady ten Pami, takže jdem na to. Trošku opatrně. No, takže tady máme balíček. Palmont Evolved. Máme se zase do tohohle. Paní, takový roztomilej. Pamo. A Pavmot. A tady máme žetůnek. Tak, máte kód. Tak a jdem na to. No, takže dejte like, odběr se zvonečkem, ať se to dostane k více lidem. Jo. Like, zvoneček, aby vám neuteklo další nový video. Basic, Hopping, Noibat, Cubí, Sliné, Pyroart, Luxio, Abomidier, Mašiv, Snordle a je tady holo, nevím, nějaké Gralantik. Tak dejte like, odběr a čau.